tak jdeme. Musím to říct Sebastianovi. Pane kapitáne Sebastiáne, zjistila jsem, že tady nemají být žádní jaguáři ani vlci. Skvělá zpráva. Sebastiane, co se stalo, kokosko? Oscar a Scarlett se vydali za naše území. To je hrozné. Okamžitě běž přivolat Diega a Šimona. Jistě už běžím. Šimone, to byl dobrý vtip. Rychle, kluci, volá náš kapitán Sebastián. Co se stalo? Pojďte. Dobře. To jsem nešlo vidět. Sebastiane, už je vedu. Skvěle. Co se stalo, Sebastiane? Scarlett a Oscar se vydali za naše území. To je smůla. No a vy je teďka musíte najít. Aha, jo, tak my jdeme. Už se smívá. Ježíš, Scarlett, nebuď trašpitele, pojď. Jo. Ty jsou krásný kytky. Takový u nás nemáme. A je tady i světleji. No už nejsme ani v lese. Pravda? Tak pojď, Scarlett. Oni jsou tak hezký, tak já už jdu. Já mám nějaký hlad. Já docela taky. Můžeme si tady dát přestávku. Dobrý nápad. Výborný.